Achilleus rychlý v běhu mu na to zas odvětil takto. Laertův Odysseu, ty schytralý potomku Diův, beze všech okolků musím své mínění tady vám říci, jak si to opravdu myslím a jak se to v skutku i stane, abyste přestali škemrat druh za druhem sedíce u mne. Vždyť jak hádova brána se takový člověk mi hnusí, který co z jiného skrývá v svém nitru a jiného řekne. Já ale povím vám to, co zdá se mi nejlepší. Ani Atreův Agamemnon mě patrně nepohne k smíru, ani též Danajci druzí. Vždyť neměl jsem žádného vděku, že jsem stále a stále se potýkal s lítými muži. Stejný má díl, kdo tu mešká, jak ten, kdo statečně válčí. Stejnou získává čest, jak zbabělý člověk, tak zdatný. Umírá nečinný muž, jak ten, kdo se nesmírně činí. Nic z toho přece já nemám, že v duši jsem útrapy snášel, že jsem vlastní život v šanc vydával ve stálém boji. Jako as přináší pták svým mláďatům neopeřeným sousto, najde-li jaké, ač sám přitom trpívá hladem. Právě tak přemnoho nocí i já jsem bez spánku probděl. Bez počtu krvavých dnů jsem v obtížných šarvátkách přestál. Z muži se byl a scháněl jen milenky pro Atreovce. 12 lidnatých měst jsem vyvrátil se svými loďmi. Pěšky pak 11 jiných zde v úrodné krajině trojské. Poklady ze všech těch měst jsem uchvátil čestné a vzácné. A pak všechny jsem nosil a dával je Agamemnonu Atreovci. Ač vzadu dlel, nečině u rychlých lodí. Přijal je, rozdílel málo, však sám si z nich nechával mnoho. Jiné jak čestné dary za šlechticům dával a králům, a ti je bezpečně mají. Já z řeků jsem jediný, jemuž uchvátil rozmilou ženu a máji. Ať v lůžku s ní léhá, nechať se nadále s ní těší. Nač mají však Argejci válčit s Trojany? Proč pak sebral král vojsko a přivedl ho sem Agamemnon? Ne kvůli té Heleně s krásnými vlasy? Což pak z pozemských lidí jen Atreovci snad mají v lásce své ženy? Vždyť každý, kdo řádný a rozumný muž je, miluje manželku svou a chrání. Tak jsem i já ji miloval z celého srdce, ač kopím jsem si ji získal v boji. Ale když nyní ten dar zas vyrval mi z ruky, mě podved, neskoušej mne, vždyť dobře ho znám, mě přemluvit nelze. Měl by však Odysseu i s tebou a s druhými králi přemýšlet, zhoubný ten oheň, jak od lodí odvrátit. Vždyť už s námahou velice mnoho i beze mne vykonal, neboť postavil dokonce hradbu a při ní vedl i příkop, veliký, široký značně, a k němu dal narážet kůly. Nemůže ale ni tak dál silného Hektora zdržet, záhubu mužů. Však dokud i já mezi Achájci válčil, nechtěl opodál hradeb se Hektor do boje pouštět. Nýbrž jen ke skajské bráně a k dubu se odvážil přijít. Tam mě kdys čekal. Já sám byl a hnal se. On stěží jen utek. Teď však, když nikterak nechci dál se slavným Hektorem válčit, ráno vzdám Diovi oběť i ostatním bohům a pak si bohatě naplním lodě. A až je zas na moře stáhnu, uvidíš, budeš-li chtít. A jestli ti záleží na tom, čas nějak po Helespontu, tom rybnatém moři, mé lodě plují a lodníci na nich jak horlivě mávají vesly. Jestli mi slavný Bůh, jenž otřásá zemí, dá šťastnou plavbu, pak třetího dne bych zakotvil v hrunaté v Tchýji. Nechal jsem majetku mnoho, než jsem se plavil, a mám ho. Jiný si odvezu odtud, dost zlata a narudlé mědi, také železo šedé a dívenky s krásnými pásy. Všechno, co jsem tu získal. Dar čestný však, který mi sám dal přemocný Agamemnon, v své vzpupnosti zase mi odňal Atreův syn. A ty mu, co ukládám, veřejně všechno vyřiď, aby i druzí se Achájci popíchli na něj. Kdyby snad v úmyslu měl i jiného z Danaů podvést. Stále má z ostudy plášť. Jen té by se snad smělosti neměl, aby mi do očí pohled. Ač pes je to nesmírně drzý. Nikdy se s Agamemnonem já nebudu radit ni jednat. Neboť už jednou mě podved a urazil. Příště mě slovy neošálí.
To stačí, co proved. Ať klidně se řítí do skázy. Moudrý Zeus ho dojista rozumu zbavil. Já k jeho darům mám odpor a jich si nevážím za vlas. Kdyby i 10krát tolik, ba 20krát dával mi darů, všechno, co nyní mu patří, co odinud nabude ještě, všechno, co do Orchomenu, co do Téb egyptských přijde, tam, kde v palácích leží snad pokladů nejvíc, v to město, které má 100 bran a vyjíždí z každé té brány do boje 200 mužů i se svými koňmi a vozy, i kdyby tolik mi dával, co písku a prachu je ve světě, ke smíru Agamemnon ni tak by mi nepohnul mysl. Leda by pohanu mou, tak trýznivou, odpikal zcela. Dceru pak Atreovcovu si nevezmu. I kdyby krásou zlaté bohyni lásky se rovnala, Afrodítě, s Aténou jiskřivých očí se měřila dovednou prací, nechci ji zachoť, ni tak. A jiného z řeků si zvolí, jež by se více mu hodil a byl by mu skvělejším králem. Budou-li bozy mě chránit a já se zazna vrátím domů, tam mi pak vyhledá ženu sám Péleus, můj otec. Vždyť všude přemnoho achajských žen je ve Vtchýji, v hladě širé, dívek významných mužů, vždy statečných obránců města. Kterou pak z těchto bych chtěl, to učiním milou svou chotí. Tam můj zmužilý duch už dávno nesmírně toužil řádnou dívku si vzít, v ní vhodnou mít ženu a pak se radovat ze všeho jmění, jež schromáždil stařičký Péleus. Nemohou přece můj život ni poklady vyvážit, kolik Ilion prý jich mělo to lidnaté výstavné město. Dříve, dokud byl mír, než synové achajští přišli. Také nepoklady všechny, jež Foibos Apollón, střelec, za Prahem kamenným chová v svých prostorách skalnaté pítě. Loupeží krávy lze dostat i tučné ovce. A cestou pokojnou trojnoží lze i spřežení ryzáků nabít. A jenom lidská duše se uloupit nedá ni získat, aby se vrátila zpět, jak přelétne ohradu zubů. Matka má stříbrnohá, mi říkává, bohyně Tetis. Dvojí, že přivede osud mě k cíli života, k smrti. Jestli prý zůstanu zde a budu kol Ilia válčit, konec je návratu mému, však získám si na věky slávu. Jestli se vrátím však domů, k nám do milé otcovské země, konec je vznešené slávě, však život mi zůstane dlouho, neboť souzená smrt mě nezachvátí nikterak rychle. Já ale radil bych též i ostatním vládcům a vůdcům, aby už odpluli domů, vždyť nikdy už nezastihne strmého Ilia pád, když Kronovec vidoucí v dálku ochranou ruku vztáh nad ním a lid zase odvahy nabil. Vy tedy nyní už jděte a vyřiďte poselství moje achajským vládcům a vůdcům. Vždyť tohle je výsada rádců, aby si jiný záměr a vhodnější smyslili v srdci, který by zachránil jim i lodě, i achajské mužstvo, sevřené v táboře lodí. Vždyť tenhle ten nedá se provést, který si smysleli teď, když já jsem se rozhněval na ně. Foinix ať zůstane s námi a ve stanu lehne si k spánku, aby mě po ránu hned mohl doprovázet do milé vlasti. Na lodích bude-li chtít, však násilí nechci ho odvést. Pravil i umlkli všichni a nastalo hrobové ticho. Užasli nad jeho slovy, vždyť důrazně odmítl návrh. Za chvíli promluvil teprv kmet Foinix proslulý jezdec. Slzy mu vytryskly, neboť se obával o řecké loďstvo. Jestliže Achille slavný, máš opravdu na mysli návrat, jestliže od rychlých lodí ty naprosto odvrátit nechceš ničivý požár, když hněv ti hluboko do srdce vnikl, jak bych tu, milý synu, já bez tebe opuštěn zůstal, sám jen? Stařičký Péleus, král jezdec, mě vypravil s tebou v den, kdy k Agamemnonu tě posílal ze Vtchýje, k vojsku mladého ještě, a v společné válce a v poradách dosud neskušeného, kde muži se mohou proslavit skvěle. Proto mě odeslal, abych tě naučil tomuto všemu, abys byl výmluvným v slovech a výtečným v činech a skutcích. Proto bych, milý synu, já nechtěl tu bez tebe zůstat,
I kdyby samotný Bůh mi přislíbil zahladit vrásky a za kvetoucím mužem mě učinit. Jako když tenkrát Heladu opustil jsem, zem půvabných dívek, a prchal před svárem se svým otcem. Slul Amintor, Ormenův syn byl, který se rozhněval na mne skrz milenku s krásnými vlasy. Dával jí na jeho přízeň, však nemýval v úctě svou ženu, rodičku mou. Ta stále mě prosila snažně, ať sám se sdružím s tou milenkou dřív, aby ke starci pojala odpor. Poslechl jsem, učinil tak. Můj otec však ihned to poznal, strašlivě proklínal mě a odporné lítice volal, aby můj milený syn, mnou splozený, nikdy mu nesměl na klíně sedět, člen rodu, a bozy mu plnili kletbu. Podsvětní Zeus a s ním i strašlivá Persefoneja. Tehdy jsem rozhodnut byl, že usmrtím ho broušeným mečem. Některý z věčných bohů můj hněv však utišil. Ten mi četné potupy lidí a veřejnou pomluvu uved na mysl, aby mě nezval lid achájský otcovým vrahem. Tehdy však duch v mé hrudi se nijak již utišit nedal, abych prodléval v domě dál u otce rozhněvaného. Přátelé četní kolem mne a příbuzní prosba mi chtěli nadále zdržet mě tam, v tom společném otcovském domě. Přemnoho tučných ovcí a lesklých hloudavých krav tam za oběť klály a mnoho i vepřů kypících sádlem nad ohněm opalovali a bez štětin na rožni pekli. Ze džbánů onoho starce i přemnoho vína se pilo. Po celých 9 nocí v mé blízkosti léhali stále, střídavě mývali hlídky a nikdy jim nezhasly ohně. Jeden v podsíni dvora, jenž pevně byl ohrazen, druhý zase v předsíni domu, plál před dveřmi ložnice naší. Ale když pochmurná noc, již 10. konečně přišla, tehdy jsem vylomil dveře, tak pevně přilehlé k oné ložnici, vyběhl jsem ven a přeskočil ohradu dvora. Přitom jsem snadno se skryl, jak strážcům, tak služebným ženám. Potom jsem utíkal dál přes širou Heladu, až jsem do Vtchýje hrudnaté přišel, té živné otčiny ovcí, do domu Péle a krále. Ten přijal mě v Lídně a měl mě v takové lásce, jak otec má v lásce vlastního syna, jenž se mu jediný zrodil. A pozdějiš, při velkém mění, bohatství poskyt i mě a přidal mi množství též lidu. Na samých hranicích Vtchýje jsem bydlil a dolopům vládl. Achille, podobný bohům, i tebe jsem vychoval v Reka. Měl jsem tě ze srdce rád, vždyť nikdy jsi nechtíval s jinými společně k hostině jít, neb sám se v komnatě najíst. Až jsem si konečně já tě posadil na klín a maso pokrájel, nasytil tě a k pití ti přidržel víno. Přitom jsi na prsou oděv mi častokrát poblinkal, když jsi prskal podané víno v svém nevhodném rozmaru dětském. Tak jsem pro tebe mnoho již vytrpěl, mnoho jsem zkusil. Myslil jsem, když už bozy mi nedali potomstvo vlastní, v tobě, že budu mít syna. O Achille, podobný bohům, abys mě jedenkrát chránil tak hrozného smutného konce. Ukroč svou zhrdavou mysl, o Achille, nemůžeš přece srdce mít bez slitování, vždyť uprosit možno i bohy, kteří před větší hodnost i sílu a vznešenost mají. Lidé však mohou i bohy si naklonit modlitbou vlídnou, anebo úlitbou vína, neb na ohni žertvou, když vroucně prosí, kdykoliv hříchu se dopustí, anebo zlé chyby. Vždyť jsou i bohyně prosby, jichž otcem je Kronovec mocný, kulhavé, svraštilé v tváři a očima šilhají stranou. Stále se starostmi trudí a za vinou zvolna se vlekou. Však vina je silná a hbitá, čímž o mnoho všechny prosby předhoní vždy a nejdříve po celé zemi bludem zaslepí lidi a prosby to později léčí. Kdo však pocítí ostych, když Diovi dcery se blíží, tomu jsou na prospěch velmi, vždyť vyslyší toho, kdo prosí. Ale kdo zamítne prosby a kdo se jim sveřepě vzpírá, k Diovi, Kronovu synu, pak jdou a prosí ho, aby viníku v patách šel blud a zmámen pak za vinu pikal. Proto těm Diovým dcerám i ty vzdej, Achille, úctu, která konejší mysl,
i jiných hrdinů chrabrých. Kdyby ti nedával dary a pro příště neslíbil další Agamemnon, a kdyby se stále chtěl urputně hněvat, já bych tě nežádal, abys již odložil hněv svůj a spěchal argejské oddíly bránit, ač horoucně po tobě touží. On ale mnoho hned teď ti dává a slibuje navíc v budoucnu, s prosbou k tobě teď posílá nejlepší muže, které v achajském vojsku si zvolil a kteří i tobě z řeku jsou nejvítanější. A proto ten návrh a cestu nezlehčuj. Dřívější hněv ti nikterak nelze mít za zlé. Takto jsme slýchali zvěsti i o slavných hrdinech dávných. Kdykoliv někoho z nich se zmocnil hněv urputný, dary se dali smířit i oni a přemluvit vlídnými slovy. Chovám v paměti příběh, již pradávný, nikoli nový, kterak se udál a ten vám, přátelé, nyní všem povím. S Aitóly zdatnými v boji, kdy skuréti ve válce byli u kalidonských hradeb a jeden tam druhého vraždil. Aitolští bránili chrabře svůj Kalidón, rozkošné město. Kuréti planuli touhou jej z kořene vyvrátit válkou. Artemis se zlatým trůnem lid aitolský neštěstím stihla z hněvu, že oběť za žně jí nepřines v zákoutí sadu Oineus. Ostatní bozy jich k požitku bezpočtu měli. Nevzdal však oběť jen jí, ač dcera je velkého dia. Zapomněl, nebo snad nedbal, tak velmi byl zaslepen v mysli. Poslala plná hněvu ta střelkyně z Diovarodu, kance tam štětinatého, klů bělostných divokou šelmu, který v královských sadech už ze zvyku působil mnoho škod a vysokých stromů tam z půdy i z kořeny skácel veliké množství na zem i s úrodou ovocných květů. Konečně Meleagros, syn Oineův, usmrtil kance. Rek, jež z okolních měst tak četných tam schromáždil lovce se psy. Vždyť nebylo možno jej zahubit s nevelkým počtem. Tak byl velký a přived již mnohé v žár hranice žalné. Artemis velký křik a vádu vznítila o něj. Totiž o hlavu kance a o kůži se spoustou štětin. Mezi vším kuréckým lidem a Aitóly zdatnými v boji. Dokud se Meleagros, rek bojovný, účastnil bitev, dotud se vedlo zle všem kurétům, nemohli ani prodlévat před městskou zdí, ač na počet jich bylo mnoho. Ale když nad Meleagrem hněv zvítězil, jaký i jiným rozbouří srdce a mysl, ač jinak jsou rozvážní velmi, tehdy on na Altaju svou milenou matku se hněval, u krásné Kleopatry své manželky řádné pak meškal. Marpesa Euénovna, choť půvabných nohou, ji kdysi zrodila Ídovi, který byl tenkrát největší silák ze všech mužů. A kvůli té dívence půvabných nožek odvážně napěl svůj luk i na Foiba, mocného vládce. Vznešená matka i otec ji ve svém paláce zvali výstižně Alkyonou, neb matka vždy plakala pro ní sama, když osudem žila, jak nešťastná Alkyon. Když ji uchvátil z domova Foibos, bůh svémocný Apollón Střelec. U ní teď prodléval rek a trýznivým hněvem se zžíral. Rozhněván kletbou své matky, jež k bohům se modlila vroucně pro náhlou bratrovu smrt. V svém zármutku lkala a často rukama do země tloukla, té dárkyně všemožných plodů. K pomstě volala Háda a strašlivou Persefoneju, aby jí zhubila syna. I klesala koleny na zem, slzy jí smáčely ňatra. Tu Erýny s bezcitným srdcem, chodící v temnu, hlas Altajin zaslechla z posvětní říše. Záhy se ozýval hluk a lomos hned u bran, jak tloukli do hradeb. Aitolští rádci šli s prosbou k Meleagrovi. Často i boží kněze ty nejlepší poslali k němu, aby je vytáhl chránit. Dar velikýmu slíbili za to. Kalidón, rozkošné město, kde Nivy měl nejúrodnější, tam si, jak vybídli jej, měl vybrat nejhezčí úděl 50 jíter půdy, půl pozemku k pěstění révy, polovic ornice holé si oddělit mohl z té Nivy. Velice vroucně ho prosil kmet Oineus, proslulý jezdec, na práh, když osobně vstoupil té komnaty s vysokým stropem. Na dveře chráněné tloukl a prosil tam horoucně syna.
prosili vroucně i sestry a zároveň vznešená matka. Odpíral proto tím víc. I druhové prosili vroucně, kteří mu nejvzácnější a nejdražší bývali ze všech. Srdce však nemohli v prsou ni tak tomu obměkčit. Až když rány už padaly na dům, tak četné a kuréti právě na hradby vstoupit chtěli a zapálit velké to město. Tehdy šla k Melágrovi i manželka s půvabným pásem. Prosila s hořekováním a strasti mu vypočítala všechny, co postihnou lidi, když město je vzato. Jak muže nepřítel vraždí a oheň jak budovy promění v popel. Cizinec štíhlé ženy, jak odvléká i s jejich dětmi. Tehdy se hnulo v něm srdce, když slyšel ty následky hrozné. Vyšel a na tělo si vzal hned brnění zářící jasně. Tak tedy odvrátil on den zhouby všem Aitolům. Sám, když podlehl vzrušené mysli, však ti mu už nedali nikdy četné a radostné dary. Vždyť odvrátil zhoubu i takto. Ty ale ve svém srdci tak nesmýšlej. Tam ať tě nikdy nežene běs, můj milý. Vždyť bylo by o mnoho horší hájit už hořící lodě. A proto již za ony dary vytáhni. A chájci potom, jak Boha tě budou mít v úctě. Kdybys teď odmítl dary a předpak šel do zhoubné vřavy, nebudeš nikdy ctěn stejně, i kdybys pak odvrátil válku. Achilleus rychlý v běhu mu na to zas v odpověď pravil. Fojníku živený Diem, můj stařičký otče, mně není potřebí takové pocty, vždyť poctěn jsem Diovou vůli, která zde u křivých lodí mi potrvá, dokavat budu v prsou mít dech a budou má kolena milá se hýbat. Jiného, co ti však řeknu, a ty si to do srdce ulož. Dál mi už nejtři mysl svým nářkem a hořekováním k libosti Agamemnonu. Ty nesmíš ho dále mít v lásce, aby pak láska má k tobě se v nenávist neobrátila. Toho, kdo trýzní mne, ty naopak trýznit máš se mnou. Králem buď stejně jak já a vezmi si půlku mé pocty. Tihle s mým poselstvím půjdou, ty zůstaň tu se mnou a pak si ulehni na měkké lůžko. A po ránu s úsvitem zory smluvíme, máme-li domů se navrátit nebo tu zůstat. Pravil a Patroklo z mlčky dal brvami znamení schystat fojníku pevné lůžko a rozprostřít, aby co nejdřív mysleli na návrat ze stanu domů. Tu začal k ním mluvit a já Telamonovec, rek podobný bohům a řekl. Schytralý Odysé, ty vznešený Laertův synu, pojďme, neboť já myslím, že splnění úkolu svého nedojdem touhletou cestou. Je potřeba sdělit co nejdřív Achillův vzkaz, ač příznivý není všem Danaům, kteří asi tam sedí a čekají na ní. Však Achilleus zatím v hrudi si naplnil srdce tak sveřepé, krutostí lítou necita. Ani nedbá už přátelství oddaných druhů, pro něž jsme u svých lodí ho mývali nad jiné v úctě, ukrutní. Nejeden muž i za bratra od vraha vzal si výkupné na usmířenou, ba za smrt vlastního syna. Vrah tak zůstane v obci, v témž místě, když zaplatil mnoho mstitelů v mužný duch, i srdce se utiší, jak jen náhradu za zločin přijme. Jen tobě však do prsou bozy vložili zhoubnou zlobu a urputnou jen kvůli jedné dívce. Vždyť těch sedm teď dáváme, obzvláště krásný, mnoho k ním dalších též darů. Dej na jeho smířlivou mysl, v úctě měj vlastní svůj krov, vždyť pod touto střechou máš hosty vybrané z Danaů všech a doufám, že jsme ti obzvlášť z Danaů, co jich je, my nejdražší a nejvítanější. Achilleus rychlý v běhu mu na to zas odvětil v odpověď. Ajante Telamonovče, ty vznešený vladaři mužstva, myslím, že ty jsi ovšem mi promluvil z duše. Mně ale srdce vždy překypí zlostí, když na to si vzpomenu, jak mě zhanobil Atreův syn zde před tváří argejských mužů. Jako bych nějaký byl jen bezectný přivandrovalec. Ale vy nyní už jděte a sdělte jim poselství toto. Na bitvu krvavou tady já nehodlám pomýšlet, dokud nepřijde slavný Hektor, syn Priama chrabrého Reka, ke stanům vojáků našich a k lodím a nebude přitom pobíjet argejské mužstvo a lodě jim nespálí ohněm. Avšak u mého stanu
a černého korábu, Hektor zdrží se boje, jak myslím, a jakkoliv po bitvě touží. Řekl a každý z poslů vzal do ruky dvojuchý pohár, ulili bohům a k lodím šli naspátek. Odysseus vedl je. Patroklos přikázal druhům a zároveň služebným ženám fojníku pevné lože co nejdříve schystat a ustlat. Poslechli. Schystali lůžko, jak přikázal, přes ně pak dali vlněné koberce, rouna a pokrývku z tenounkých vláken. Na ně si ulehl stařec a vyčkával zářící zoru. Avšak Achilleus sám spal v zákoutí pevného stanu. K němu pak Diomédé si ulehla spanilá dívka, dcera Forbanta krále, již z Lesbu si přivezl. Z druhé strany si Patroklos lehl i byla mu po boku Ífis. Dívka s nádherným pásem, tu proslulý Achilleus dal mu, strmého skýru, když dobil, a město vzal Einiel. Když pak poslové vešli, již dostanu Atreovcova, synové achájští vstali, je s poháry zlatými v rukou vítali ze všech stran a na vše se zevrubně ptali. Především Agamemnon se vyptával náčelník mužstva. Přeslavný Odysse, všech Achájů veliká pícho, pověz, zda zhoubný požár chce odvrátit od našich lodí, anebo odmítl pomoc a ve vzdorném srdci se hněvá. Na to zas Odysseus jasný mu odvětil, týraný strastmi. Atreův Agamemnone, ty přeslavný vladaři lidu, nechce Achilleus stišit svou nevoli. Naopak, hněv v něm kypí tím víc a zhrdá jak tebou, tak tvými dary. Sám prý přemýšlet máš, jak přikázal se svými rádci, jak bys achajské mužstvo i skoráby zachránit mohl. Sám pak pohrozil nám, že spustí s úsvitem jitra na moře koráby oblé a bezvadně palubou kryté. Dodal, že také by radil i ostatním vládcům a vůdcům, aby už odpluli domů, vždyť nikdy už nezastihnete strmého Ilia pád, když Kronovec vidoucí v dálku ochranou ruku vztáh nad ním a lid zase odvahy nabil. Tohle on řekl a všemi průvodci dosvědčit mohou. Ajas a oba dva hlásní, dva nesmírně rozumní muži. Stařičký fojník si u něho lehl, vždyť tak toho vybít, aby ho po ránu hned mohl provázet do milé vlasti. Na lodích bude-li chtít, však násilím ho odvést nechce. Pravil i umlkli všichni a nastalo hrobové ticho. Úžasli nad jeho slovy, vždyť s velikým důrazem mluvil. Synové achájští dlouho pak mlčeli, zkrušení bolem. Po chvíli Diomédes k ním promluvil bojovník statný. Atreův Agamemnone, ty přeslavný vladaři lidu, zajisté Achilla reka, jsi neměl nikdy tak prosit, nabízet nesčetné dary, i tak je přec nesmírně spupný. Ale my o Achilla už nedbejme, ať už chce odplout nebo tu zůstat. Bude zas tenkrát bojovat, až ho podnítí v prsou duch a Bůh až ho vybídne k tomu. Proto ať poslechne každý, co já vám navrhnu. Nyní všichni se uložme k spánku, když požitím jídla a vína okřálo milé srdce. Vždyť v tom je pak mužnost a síla. Ale až krásná zora se objeví růžovoprstá, v pospěchu před lodi vyveď i mužstvo i koně a stále povzbuzují je a sami jdi bojovat ve předních řadách. Pravil a vládcové všichni mu schválili takový návrh. Statného Dioméda řeč vyslechli z radostí. Na to ulili bohům vína a každý pak do stanu spěchal. Tam si ulehli v lůžka a užili pohody spánku.